Jolly Joker. Už za chvíli. Kolik vám dluží, můj synovec? Vůdce vám právě udělil nejvyšší řád. Nacistický pilot se zamiluje do židovky. Jste si jistá, že Hitler použil termín konečné řešení? Jdete hlavou proti zdi. Zachránili jsme spoustu lidí. Ve filmu s českými herci. Oni ji dostali. Ještě ne. Diamantové meče. Myslíš, že se ještě někdy uvidíme? Až válka skončí. Dnes. Budete muset zatnout zuby a mít nervy z ocele. To je hrozný. Hrozný je tady úplně všechno. Tak dost. Policie. Ostřílená komisařka na malém městě. LSD, měla jsem pravdu. Žilí Leskotová. Kde najdu Aliho? Poprvé ve čtvrtek na Primě. Je to poslední šance, jak najít to dítě. Tento pořad vám přináší IPB pojišťovna. Spolehlivá jako slunce a rychlá jako formule. Den věnovaný sportu s velkou cenou Japonska. V Primaráně se soutěží o milionové ceny. Kdokoliv z vás může navíc vyhrát 10 000 korun. Telefonujte už teď na 0609 223 200 a odpovězte, kdo moderuje Formule Show. Volat můžete i z mobilního telefonu.